Každý, kdo se zaregistruje ještě tento měsíc a investuje minimálně 5,5 tisíce korun, si může vydělat svých prvních 500 tisíc. A to je zaručené. Nemám důvod lhát. Tenhle projekt sám používám a přináší mi opravdu výrazný vedlejší příjem. Viděl jsem účastníky, kteří si za měsíc přišli až na 500 000 a chci, abys měl stejnou příležitost. Projekt je otevřený pro každého, bez ohledu na vzdělání nebo zkušenosti. Je to šance, jak si začít vydělávat navíc. Všechno je naprosto transparentní, legální a už to pomohlo tisícům lidí po celé republice. A já ti během jediného dne ukážu, že to opravdu funguje. Program může proměnit 5,5 tisíce třeba na 15 nebo i 20 tisíc, klidně už dnes. A teď si představ, kolik můžeš mít na účtu za jediný měsíc. Těch 5,5 tisíce se může změnit na 500 000. Nebo i na 800 tisíc. Je to aktuálně nejspolehlivější způsob, jak investovat v Česku. Pokud právě sleduješ tohle video, doporučuji se registrovat hned teď, než se přístup uzavře. Odkaz na platformu najdeš přímo pod videem. A věř mi, výsledky tě příjemně překvapí.